Ahoj přátelé, vítám vás u dalšího videa na hru Diablo 4. Dneska se po hodně dlouhé době vracím do Sanctuary a to s jediným cílem. Podívat se společně s vámi na nový gauntlet, nový obsah. Hm, hodně lidí mi vytýkalo, že tomu říkám endgameový obsah, protože tenhle ten obsah technicky můžete dělat už i na předchozích levelech než na sovce, takže asi tímhle tím způsobem. Každopádně, my nebudeme moc zdržovat, podíváme se dneska na hru, projdeme si to, nemám teda, abych upozornil postavu vytaženou na max, tahle sezóna mě nechytla, ale nebudu se snažit tuhle hru teďka nějakým způsobem v tomto videu schazovat. Dobrá, tady je víceméně napsané to, co jsme si už říkali stokrát, máme o tom videjka, takže pokud nevíte, co je Gauntlet, můžete naštívit můj kanál, kde najdete tovky videí z RPG her. Každopádně, já tady vezmu našeho Barbosu. Musíme hrát na sezóně, to je taky upozornění, a že nejde to hrát na Eternalu, takže klasika zase blizární. Každopádně můžete hrát klidně na sezónním hardkoru, to jde. Tak jo přátelé běžím na to. Tady by mimochodem, myslím, že mělo být i potom pokračování do expanze někde tady v jednom z těch přístavních, přístavních mol. Každopádně, my tady předpokládám že budeme mít nový NPC -čko nebo něco. Aha, tak přímo takhle je tady nějaký roh, proto se to asi bude Horn of Trials. A který když klikneme tak nám to už tady píše přímo informace k tomu gauntletu. Takže tady vidíme, že solo Barbarian Ledr, takže nás to automaticky zaregistrovalo, jako že hrajeme sám, že hrajeme Barbara a do tohle žebříčku. Season of Construct, tady vidíme, že to je první týden a tady už máme to, že se můžeme pokusit vlastně začít s touhletou aktivitou dá se říct, že tady o tohle přímo dá spustit a máme tady dole i proklik na leaderboardy, kde si můžeme prohlídnout ty nejlepší tu top tisícovku hráčů, který už tvají vyxpený. Pravo tady vidíme náš progres, kde se nám postupně budou objevovat ty naše seals, ty naše pečetě, které vlastně ukazují, jak moc jako progresujeme v rámci toho, aby jsme se dostali do těch leaderboardů. V rámci těch jednotlivých leaderboardů si můžete všimnout, že se dá nahoře všechno jednoduše a vlastně řadit, takže tady podle jednotlivých klás celkem se mi líbí, že to je rychlý, že to netrvá, třeba tohle vlast epochu je zatím celkem jako zpomalený. A potom tady máme ještě, že si můžeme zakliknout třeba jestli hráči hráli spolu, nebo takhle ve trojce, nebo ve čtyřce. Takže i tohle, tady jde, a je to celkem, celkem rychlé. Když si takhle klikneme na ten jednotlivý záznam, tak se nám rozkliknou, jak vidíte, ty hráči, a u nich si můžeme prokliknout i jejich profil, kde se můžete podívat jak na jejich profil, tak na jejich klanový profil. Když si klikneme na profil, tak je to zrovna privátní profil, takže máme smůlu, ale zkusíme tady nějaký osmičkový borce a mrkneme. Nemrkneme. Zdá se, že jim to buď to nefunguje, Jo, dobrý, tak to skutečně byly privátní profily. A tady už máme ten profil toho jednotlivého hráče. Co nám tady přibylo, tak je určitě dobrý se všimnout, že tady dole pod mojí kamerou máte loadout tzv. těch jejich spelů, těch kouzel nebo skillů, který mají vybavený. Takže to je docela fajn, že se můžete podívat. Bohužel se nemůžete podívat ani, jak to mají nastavený, což je trošku takový limit téhle hry, ale třeba do budoucna na to budou nějaké third party stránky potom tady máte samozřejmě equipment, ten si tady prohlídnout můžete a to už vám může Ledas co napovědět. A tady vlevo nahoře potom vidíte ten jeho, tu jeho pečeť a to, jak je ten hráč skutečně dobrý. Takže to jsou takové jako jediné informace, které jsou tady změněné, plus ještě samozřejmě tady přibyly nějaké informace ohledně těch titulů a přibyly tam nějaké nové tituly, které jsou v rámci, v rámci těch jednotlivých odměn. Tady dole pod kouzlama ještě vidíte, je před jakou dlouhou dobou byl ten profil updatovaný, což taky může být matoucí, protože některé profily mohly být třeba zaznamenány před třeba týdnem, když tu hru zapnuli a už nemusí být vypovídající o tom jejich aktuálním stavu. Každopádně, jak když tady kliknu na solo Barbara, tak na prvním místě je pochopitelně Rob, můžeme se možná podívat na jeho profil, vidíte, že tady je všechno vybavený, strašný asi ten má úplně všechno na max a vidíte, že tady je 100 stránek, takže ku podivu hráči asi o tenhle ten content mají zájem, nebo to minimálně zkouší a jsou tady prostě celkem hodně, celkem hodně hráčů, který mají tady, jak vidíte, přes 600 tisíc score nebo okolo toho, což myslím, že rok měl právě nějakých 600 tisíc něco, což je asi teďka nejvíc, a co můžete jako dosáhnout. A průměrný hráč bych řekl, že si dosáhne na nějakých jako třeba, co jsem viděl, 280-300 tisíc je takový jako základ, než pořádně ten build vymaxujete, ale podívejte se, já jsem říkal 600 tisíc a rok už to tady vytáhl skoro na milion, takže oni, to, oni se předháně, je to víc a víc a víc, ale když to začalo, tak nejvíc bylo 600 tisíc, že oni to postupně ty buildy ladějí, zkoušejí ty strategie a možná právě o tom ten zábavný obsah nějakým způsobem bude. Potom tady ještě nahoře máme nějaké další nabídky. Máme tady platformy, což nejde přepnout z nějakého důvodu a jsou tady filtry, jo a tady se přesně přepínají ty platformy, takže můžeme pc platformy, zatím tady nejsou konzole, což nevím upřímně proč tady nejsou a tady máme normal a hardcore a tady jsou právě ty hráči, že si dokonce můžeme zapnout i jenom v rámci našeho klanu a vidíte, že z našeho klanu nobody is a fuck, i když tady máme asi jako tři klany po 150 lidech, tak opravdu jako nikdo nemá zájem, každopádně zkusíme ještě aplikovat filtr na friendy. A tady už ten loading trošku jako zkuhrá a mám pocit, že tady už to přestává trošku fungovat tak hbitě, jak jsem si myslel. Nicméně, my tady vidíme odměnu, dostaneme nějaké ancestrální a unique itemy, čím výš samozřejmě budeme climbovat, tak na konci toho týdne bychom měli dostat nějaké garantované 925 -ky. to je v podstatě společně s těma nějakýma titulama a těma Seals of Warty, nebo jak se jmenuje, s těma pečetěma, a taková jako jediná zajímavá věc, která se objeví na vašem profilu. A potom tady dole ještě vidíte Hall of Ancients, tady tohle je zatím dostupný až po prvním týdnu, takže se nemusíte bát, že by to hře nebylo, ale přijde to až příští týden. A samozřejmě že se udělá první záznam. A dole ještě máte nějakou guidu, kde si můžete přečíst, co všechno vás tady zajímá, a tady máte ty jednotlivé ranky, které můžete získávat. A my teda si pustíme ten první gauntlet a podíváme se, o čem že to vlastně teda je. Určitě na úvod je dobré říct, že jak si můžete všimnout, tak ten gauntlet jako takový nezačne, dokud vy se nepohnete, takže nemusíte mít strach z toho, že byste se třeba portli a kvůli třeba pomalejšímu připojení by byl nějaký problém. Tady už nám vyskočil objektiv a máme zabít všechny monstra a získávat score, to je hlavní objektiv tohle z toho dungeonu. V moment, kdy se pohnu, tak dostanu 8 minutový timer, který nám začne běžet a budeme muset splnit a vlastně ty trials. A tak dokonce budu muset projít prvně tou bránou, takže takhle je to ošetřený. Pojď, zrovna na to nešlo ani kliknout. Každopádně tady už vidíte uh, ten jednotlivý power level těch monster, já už si zase klikám na všechno ostatní, než bych chtěl, můžete přeskakovat samozřejmě jednotlivé sekce, takže já tady třeba přeskočím klidně toho bose a vidíte, že monstra jsou uh, tier 70 nightmare dungeon, což pro mýho Barbara není úplně jako snesitelný z hlediska toho, že jsem 70. level, takže jsem tady těžce podlevlený ještě bez equipmentu. A každopádně to, co si tady můžeme všimnout aspoň a to, co můžeme zkoušet je, že se můžeme revivnout na checkpointu, což nás vrátí zpátky na začátek. A tady můžeme už pokračovat dál. A když zabijeme monstra tady, tak bychom měli být schopni získávat z nich právě tyhle ty dušičky, jak jste si teďka mohli všimnout, ty zlaté. A ty dušičky mi zdvíhají to moje současné score, které mám. A ty skóre musíme z těch vlastně monster sbírat přímo na zemi, což je taková jedna z nevýhod, kterou tady hráči jako k tomu měli, že opravdu ty dušičky, jak vidíte, tak jsou vlastně leží na zemi a nezbírají se automaticky, dokud přesně neprojdete. Takže to je určitě jedna z důležitých věcí, kterou musím zmínit. A to zabíjení monster není jediný způsob, jak získávat tyhle ty dušičky, ale můžete ještě získávat vlastně z beden, ne z těch obyčejných, ale ze speciálních beden, takových těch jako tražerových, který jsou bílý nebo zlatý, a ty se musí odemykat pomocí klíčů. Klíče získáváte pomocí zabíjení monster a uh, nevíte, z jakých těch monster to spadne. Takže to je tak jako jediná věc, která je tady nějakým způsobem náhodná a zajímavá. Jinak je to ve výsledku vlastně furt na stejný brdo a vyběháte celý týden stejný dungeon, který má ten stejný pattern, který tady možná i dokonce vidíte vedle mě, který nám postnul na Discord jeden z našich uživatelů. A ten, uh, ten pattern je neměný, má stejn, na stejném místě šrajny a má na stejném místě spawnutý relativně ty monstra, které se samozřejmě trošku pohybují. Na stejném místě má ty bose, na stejném místě má ty truhly. Jediná vlastně ta věc, která se v tom týdnu nemění a teda mění, tak jsou ty rozmístění těch klíčů na těch jednotlivých monstrech, abyste získávali víc těch jednotlivých odměn. A potom tam dál co tam je ještě navíc, tak jsou tady dva nový typy Shrine, a který jsem tady nebyl schopný vám ukázat a upřímně mi to úplně ukradení, protože mě opravdu nemotivuje tu postavu do expit tenhle ten obsah. A každopádně ty dva typy shrine jsou v té a Jeden dává to, že dostáváte dvojité množství těch odměn, a ten druhý vám dává to na, na, nějakou dobu, samozřejmě. A ten druhý vám dává to, že vám respawnuje všechny zabité monstra. Takže si můžete třeba vyfarmit nějakou místnost v rámci právě tohle toho nějakého layoutu, který tady částečně vidíte. Vy to tady třeba vymlátíte, řeknete si, jo, tady je to super, protože tady se spawnovali třeba goatmeni, což v tom dungeonu je taky důležité zmínit, že někde se spawnou třeba goatmeni, někde třeba démoni, někde třeba něco jiného. A potom, když najdete tady nějakou šrajnu, řekněme, že tady by byla třeba nějaká šrajna, tak v tu chvíli byste uh, si respawnovali všechny ty monstra. A co si tady můžete ještě všimnout, tak je tenhle ten objektiv. A tenhle ten objektiv, to je právě to, s čeho vám potom dává ta druhá šrajna ty dvojité odměny. Jo, takže vy, když si vezmete tu druhou shrine, tak za zabíjení těchto těch jako bounty, nebo jak bych to řekl, těchto těch objektivů, dostáváte těch, těch duší vlastně jako nějaký dvojité množství. Takže potom jsou různé strategie, jak třeba, že třeba projdete tuhle tu místnost, víte, že tady je ten objektiv a víte, že tady je třeba šrajna, tak si to vymlátíte, zajdete sem, respawnete to, znova jdete na ten objektiv, znova ho zabijete, protože on znova respawnuje a tímhle tím způsobem s tím můžete nějakým způsobem pracovat. Nebo to můžete udělat třeba tak, že když zabijete bose, tak z bose dostanete shrine efekt jako klasický shriny, což může být třeba kontakt nebo prostě takový ty, co dávají kryty a podobné věci. A takže to můžete udělat třeba tak, že zabijete bose, protože jste třeba barbar, používáte hotu, dostanete ten shrine efekt, proběhnete třeba tu místnost, vyčistíte ji co nejrychleji, respawnete si pomocí shrine znova toho bose, zase ho zabijete a budete běhat takový nějaký kulečko, samozřejmě jenom jednou, protože ta shrine se nerespaunuje, ta jediná jako by zůstává vyčerpaná, ale potom už se třeba posunete do další místnosti, kde běháte to další kolečko. Takže opravdu strašně záleží na tom, jakým způsobem si ten obsah přizpůsobíte podle sebe. Tady už si můžete všimnout, že nám uplynul čas, takže teďka uvidíme přirozeně, jak Gauntlet končí. Já jsem trošku zarechlený, musel jsem běžet pro jídlo. <laughs> Každopádně, máme tady, že jsme dokončili tenhle trail, tuhle zkoušku, a máme tady nějaké skore. Kolik jsme zabili monster, elitních monster, bossů a tak podobně. Vidíte, že dokonce nám to píše, kolik potřebujeme vlastně mít skóre, aby jsme dosáhli té nové pečetě, která se nám tady potom updateuje. A těch pečetí jsou, nevím, čtyři nebo pět druhů, aby právě jste se dostali do těch top ranků a mohli vlastně soupeřit s těma top lidma. Můžeme se tady prokliknout i leaderboardy anebo hrát znovu, aby jsme se pokusili překonat to naše score a vylepšila se nám vlastně i, i ta naše pečeť. Každopádně, když se podíváme tady na o, ty leaderboardy, tak tady pochopitelně nebudeme napsaní, protože i ti úplně poslední pravděpodobně mají kolem třeba těch 300-400 tisíc, jak jsem říkal. Takže tímhletím způsobem to pro nás nic neznamená a my musíme prostě pokračovat dál, aby jsme postoupili. Co je teda zajímavý, tak z nějakého důvodu jsem se respawnul na stejném místě. Mám tady pořád ty duše, to je možná nějaký bagíček, který tady vývojáři jako neúplně chtěl, chtěně udělali, ale zdá se, že ta arena teda po skončení je takhle prázdná. To je teda hodně zvláštní, čekal bych, že mě to vrátí do města nebo na začátek, kde bych mohl znovu, znovu soupeřit. Každopádně zkusím se portit a vidíte, že mě to portí do toho uh, kde můžu asi pravděpodobně začít znovu. Tohle to teda obecně je všechno. Já doufám, že se vám tenhle ten rychlej pohled líbil. Bohužel jsem vám neukázal žádný super score, žádnou super taktiku, ale schválně mi napište, jestli byste ho o to vůbec měli zájem. A, a, potom se teprve třeba rozhodnu, jestli má cenu to expit nebo ne. A s tím letím se loučím. Takhle vám zamávám. Mějte se skvěle. Dejte odběr a těším se u dalších videí z Diabla a z dalších her. Ahoj.